No tak jo, mama mě teda donutila se už připravovat do školy. Taky se už učíte do školy, když jsou ještě prázdniny. Proč se máme kouš učit? Jsem z toho celý ve stresu. Co když zase budu mít špatný známky? A hlavně doufám, že to nějak spojím se superhrdinstvím, abych stíhal oboje. A ten život je takovej stres. Budu teďka dolů a měl bych si dát ještě něco na jídlo. Vůbec nejím, že jo, jsem tak ve stresu, že jsem se ještě nestihl ani najíst. Dívej se na něj, na nervou se, nějak to nezvládá, ne? Co bys na to řekl, Jirný? Zase mlčí, sakra. No tak, ale co si dám k jídlu? Teďka ale ještě musím prostudovat tady tyhle řádky, protože to jsem si ještě nepřečetl. Ach jo, Roblox, na ten vůbec nemám čas, ach jo. Ahoj, džunglí. No co to sakra, ještě tohle do toho? Mami, někdo mě tady vyrušuje. Džunglí, někdo tohle tady, však to je Maruna. Ach jo, no ahoj Josefínko, co potřebuješ? No ahoj, džunglí. Co to sakra? Nezdá se vám ta Josefínka nějaká divná? Jakoby, já nevím jo, jestli jsem nějak spadl na hlavu nebo co, ale přijdeš mi Josefínko nějaká divná. Aha, Maruna nám tady kopíruje, kopírku jedna. Maruno, ty máš jako taky pohyblivý obličej, když byla na plastice. Zrovna včera chtěla jsem vypadat trošku hezčej, aby jsme to zase s džunglím dali dokupy, ale potom... Zmlkni, Maruno, říkám, kopíruješ. Takže další osoba tady v Brugavenu má pohyblivý obličej, to začíná být docela šílený. Džungli, hlavně ty si nedávaj pohyblivý obličej, už takhle strašně meleš pantem. No to máš pravdu, mami. Hele, Josefínko, co potřebuješ, promiň, ale já se musím teďka hrozně učit a jsem z toho trošku ve stresu. No víš, Džungli, já jsem si říkala, jestli to nedáme zase dohromady, jak jsi mě ptal, ale pak mi došlo, že bude lepší, když budeme jenom kamarádi. Džungli, to je stejný friendzone, jsi váji. To se nedostaneš, ocho. No to už si děláš srandu, ne? Ještě tohle do toho. To jsi mě jako teďka přišla říct, zrovna když jsem takhle extrémně ve stresu, vystresovaný, to nedám. Josefko, počkej, já zkusí to rozmyslet. Dám ti klidně ještě čas. No víš, já čas asi nepotřebuju. Měj se, ahoj. Co to sakra, ona odešla? A to snad nemám jí. Tak jsi se kukirný, teďka vybuchne jak atomová bomba. Já už to fakt nedávám. Úplně mám pocit, že exploduju. To nedávám, já to nedávám, ten život je tak strašně stresující. Ještě jsem ani nesil nahrát videjka, musím se učit, holka na mě kašle. Já nedávám to a ještě bydlím s mámou. Pozor, pozor, vybavený, džungli, jsi rozbitej. Mami, místo toho, abys si třeba nějak pomohla. Neboj se, džungli, mám na to perfektní lék, chceš se zbavit stresu? Na to jsem tady expert já. A co máš plánu? To si budeš divit, tohle vždycky působí na Ernieho, když je ve stresu, uvidíš. Jak by asi Ernie mohl být ve stresu, když je jenom... Dobře, mami, jestli to působí na Ernieho, tak to vyzkoušíme. Já jakoby nevím, mami, jsi si jistá, že tohle je úplně jako dobrý nápad? Říkám, poslouchej, co dělám, tohle vždycky platí na Ernieho, jdeme na to. Co, mami? No, dobře teda. Oh. Mami, co jsi to zase vyvedla? Já si myslím, že mi máš pomoc. Sorry, džungli, na Ernieho to fakt funguje. Asi budeš potřebovat nemocnice, jsi nějak zlámaný. No tak co, pane Ožvor, jak to s ním vypadá? On spadl ze střechy, nevím, co tam dělal. No, to spíš vypadá, že na něj něco spadlo. No, sakra, já se s toho nevymluvím. Ernie, řekni k tomu něco. Zase v tom nechal šmejdit. Mami, co se mnou je? A to nemyslím teďka to, jak jsi na mě skočil, ale spíš, jak jsem hrozně vystresovaný. To nikdy nemám, vždycky jsem úplně v čilu. Hele, Džungli, se vypadá to tak, že jsi až moc naložil a teďka jsi strašně vystresovaný. Musíš se trošku uklidnit. Pane doktore, ale Marek, se mám asi uklidnit, když za chvíli začíná škola. Musím se vrátit k superhrdinství a hlavně se na mě vykašlala asi zase holka. Hele, s tím ti mladíku neporadím, ale říkám, budeš muset být víc v klidu. Maminka ti určitě pomůže. To si děláte srandu, ne? To je další věc, proč jsem ve stresu. Ale ne, už zase dostávám stres. Uklidni se, uklidni se. Klidek, džungli, ne? Prostě si dáme do klidu. Zařadíme tam jedničku a budeme v čilu. Myslím si, že už z toho tvýho řízení jsem úplně vystresovaný. No ale vyzkouším to. Tak jo, džungli, si budeš prostě muset být víc teďka v klidu. Tak jo, džungli, Jarny tam ještě probírá něco s doktorem. Tak jo, mami. Teďka budu nový džungli, který se vůbec nebude stresovat, rozumíš? No to se mi bude líbit, takže budeš úplně v klidu. No jasně, mami, v klidu. Ráno si udělám čajíka a budu prostě úplně v čilu, aby můj stres kompletně vymizel. No, že si myslím, že bych mohl začít meditovat a být víc v čilu. Já to určitě pomůže, džungli, věř mi, jo, jo, pomůže. Tak jo, mami, teďka už jenom. A sakra, co to tam je? Zrovna teďka. Pomozte mi, prosím, někdo, ukradl mi dítě v kočárku. No, to bude perfektní výkupný. Výkupný jako děcko, to bude paráda. Tak to teda nemáme. Teďka nahodím ultra rychlý speedboat a chytu ho. Nikdo tady přece nebude u naše děcka ještě v kočárku. Džungli, uklidni se, říkám. Mami, tohle ne. Super hrdinství do toho mýho klidu určitě nepatří. Takže jdeme na to. Okamžitě ho zachráním. Co to sakra už zase? Tohle nevypadá vůbec dobře. Džungli, říkám, jsi ve stresu. Nejsem, mami, ve stresu. No dobře, jsem úplně mimo. Musím se asi kompletně uklidnit. A prosím tě, super hrdino, pomůžeš mi? Ale omlouvám se, paní, ale já teďka musím být úplně v klidu. Mami, jak to mám udělat? Přece tady toho lupiče nemůžu nechat utíct. Džungli, musí ti to všechno být víc jak
jakoby jedno, chápeš? Prostě ti všechno teďka bude jedno. No dobře, mami, víš co? Tak jo. Omlouvám se, paní, ale je mi to úplně jedno. Jo, udělejte si s tím, co chcete. Jedeme, mami, je mi to jedno. Ale normálně se cítím líp, jsem úplně vyčilovaný. To je ono, džungli, jedeme. A dívej se, co mi je ještě jedno. Měj se, Maruno, co to děláte? Au! Vidíš, džungli, tohle mi je jedno, chichy. Jo, mami, zrovna doháníme toho s tím kočárkem, neměli bychom ho zastavit? Ne, džungli, to vůbec, v klínečku odjedeme, nebudeme vůbec nic řešit, teďka nám je všechno jedno. Mami, ale tobě je pořád všechno jedno, já se ještě učím. Tak se uču, to je nejlepší. No dobře, tak to od teďka je mi úplně, ale úplně všechno jedno. Tak jo, chichy. A to je paráda, mami, co budeme dělat? Ty šmejde, zase sedíš na hry, vidíš to? Přestaň na něm sedět. Mami, promiň, ale je mi to úplně jedno, co mi říkáš, protože je mi fakt úplně všechno jedno. Mně je to prostě jedno. Zrovna si mě zrátil, šmejde, vypadni. A sakra, možná to trochu přeháním. Hele, mami, víš co, já se teďka asi půjdu trošku vyčilovat. Říkal jsem si, že možná začnu s jogou a s meditací, co ty na to? Ty na srandu, ne? To už trošku přeháníš, no dobře. Hele, bude ti vadit, když teďka pohlídáš barák. Srdím, že bychom šli na rande. Hele, mami, klidně, je mi to totiž úplně jedno, jo? Klidně běžte, já si na chvilku zahraju Roblox a nebudu nic řešit. Měl bych dneska nahrát videjku, ty jo. Ale co? Teď dneska mě to je úplně jedno, takže ještě uvidím. Ty, ale nevím, jestli jsem to trošku nepřehnala, bude fakt všechno jedno. Dobře, tak ahoj. Tak paráda, ty jo, super. Tak jo, chlapi, vidíte to, co já? Prázdnej barák a my máme prázdnou dodávku. Víte, co to znamená? Ani ne, šéfe, co to znamená? Pane bože, ten je loupej. Přece to, že se napakujeme. Jestli tam nikdo není a ta ženská fakt vypadla, tak to hezky vykrademe. Berte to spodu, do akce. Haha. No, paráda, no nic, myslím si, že bych teďka mohl teda začít tou meditaci a konečně se trošku uklidňovat a teď jsem bez stresu. Tak jo, chlapi, vyrazte dveře. Dobře, šéfe, je to nějaký mýval. Tak jo, chlapče, hele, jsme čtyři, takže si s náma moc nezahrávej. Sakra, co to? Ale ne, koukám, že jsou tady nějaký lupiči, vy jste nás jako přišli vykrást, to si jako myslíte, že porazíte super hrdinu. Šéfe, s tím jsme nepočítali. Tak co, rozmyslíš si to, můžeš ještě přežít. Já nevím, co chcete, ale začíná se mi kvůli tomu zvyšovat stres, víte co? Uděláme to úplně jinak. Cože, jak jinak? Jsme čtyři, porazíme tě jak nic. Ale vůbec si poražit nemusíte, spíš řekněte, co tady z tohohle domu chcete a já vám ještě k tomu pomůžu. Co? O čem to se krameleš? Dívejte. Ale tak jo, tak díky, jsi pozornej. Berte to klidně tady od spodu, já vám s ním když tak pomůžu. Tak jo, jdeme. Paráda, normálně nám pomohl to tady všechno vybrat. Ale jsi hloupý nebo co? Proč nám pomáháš? Mně je totiž úplně všechno jedno, takže klidně to tam skládejte a já vám pomůžu. Paráda, vezmeme asi ještě ten kuchyňský stůl a všechno. Jo, klidně s tím vám taky pomůžu. Tak, paráda, odnášejte to uši. Šéfe, chtěl bych tenhle automat, ale nejde mi odpojit, co s tím mám dělat? Ještě, že tady máte super hrdinu. Dobře, já ti ho tam klidně hodím. Tak jo, jsi fakt moc hodnej, my se těším, až si zahraju. Jo, já jsem ho stejně moc jako nepoužíval, je tvůj. A když tak si k tomu vem můj počítač, i když nevím, na co budu nahrávat YouTube videa, ale je mi to jedno. Tak jo, díky. Tak jo, hele, džungl, si ještě jednou ti děkujeme, že jsi nám pomohl vykrást tvůj barák. To jsme ještě teda neviděli. Hele, úplně v klidu, když tak kdybyste ještě něco potřebovali, jak se vraťte. Říkám, mě to úplně jedno, hlavně chci být v klidu. Tak se teda mějte. Jasně, čau. Tak tohle jsem už ještě neviděl, paráda. Jo, mějte se, čau. Tak tohle bychom měli. Normálně jsem nebezpečnou situaci zvládl úplně bez stresu. Jsem totálně v klidu. To je paráda. No nic, teďka se podívám na nějaký super meditační střediska a dám se úplně do klidu. Začnu meditovat, budu v pohodě. No a moje zdraví se doufám zase vrátí na 100%. Možná bych si mohl udělat tady tělo cvičnou, však tahle místnost je pořád prázdná. Hej, džungli, už jsme doma, už jsme doma. Co to sakra je tady? Proč je chybí všechny věci? Džungli, ty jsi to tady nějak stěhoval? O čem to mluvíš, mami? Ne, nestěhoval. Ale přece jsi říkala, ať mi je všechno jedno. Přišli sem kalupiči, tak jsem jim ještě pomohl to vystěhovat. To se dá srandu, ty šmejde, takhle jsem tohle nemyslela. Ty jsme vám všechno přišli, ty šmejde. No jo, mami, ale na druhou stranu já jsem úplně v klidu, ne? A to je hlavní. No to teda hlavní vůbec ne. Já tě se zabiju. No ale mami, jestli mě chceš zabít, tak hlavně v klidu, jo? Ať se nevystresuju. No, au. No, možná jsem se, mami, trošku z toho vystresoval. Nemůžeš tě takhle mlátit. Ty jsi úplně vypatlaný, ne? Hele, víš co, mami, já se radši půjdu projít, protože jsem zrovna našel nějakou novou tělocvičnu, kde se dá meditovat. Nám se hezky do klidu a jdeme. Tak normálně bych tam samozřejmě zabil do té tělocvičny a byl ve stresu, že mě zase nefunguje speed mod. Ale mě je to úplně jedno, protože dojedu tam autobusem. Tak jo, ale navol prachy, ještě jsem se pořádně nenapakoval. No, prosím, nestřílejte, nestřílejte. Počká, tamhle je zrovna super hrdina, myslím, že jste úplně v háji, pane. O čem to mluvíš? Ale ne, zase ten super hrdina. A dobrý den, dobrý den. Hele, nechci rušit, pane. Potřeboval
bych vybrat nějaký peníze na autobus, nebude to vadit? Už ani krok, takže ty jsi jako přišel zachránit tady tu banku. Ne, to vůbec, mě to fakt úplně jako jedno, já žádnou banku zachraňovat nebudu. Já potřebuji jenom peníze z bankomatu. No dobře, tak se teda vyber. Jo, jestli tady máte něco rozděleného, tak já nebudu rušit, pane. Tak, pohoda. No počkej, Jungle, se ty přece vždycky zachraňuješ Brookhaven. Já jsem teďka přepadený, chce vykrást banku. Tak, a je to. Hele, to je možný, já si tady ale beru teďka peníze a musím jít, jo, protože mě je to fakt jako jedno. Mějte se. Tak dobrý, konečně mal ty peníze na autobus. No vidíš. Tak jsi to slyšel sám, naval ty prachy. Co se tu děje? Superhrdina přece ochraňuje Brookhaven. No nic, autobus už pojede. Počkej, co? Teďka mi přišla SMS od Josefinky, že se chce sejít, ach jo. No a mě je to úplně jedno, asi s ní nechci scházet. Já si chci konečně trošku zacvičit. No ale dobře, a ti teda šťastná, jak se s ní sejdu. Mám jít k ní domů? No dobře, tak jo, za chvíli tam budu. Tak jo, hele Josefi, co se děje? Potřebuji si nějak promluvit, mě za chvíli jede autobus tak rychle. No víš, Jungle, já jsem si to asi rozmyslela, hrozně mi chybíš. A chtěla bych asi, aby jsme to zase spolu dali dohromady. Co ty na to? Jen my dva? Ne, asi ne, hele, díky, čau. Co to sakra? Dělá si srandu? Tak, a teďka už jenom teda najít ten autobus. Jsi jenom mě rozhodila plány, to mě jako zdržela jenom kvůli tady tomu. Jungle si, jak to myslíš, že ne? No normálně mě je úplně všechno jedno a vlastně jsi mi jedno i ty, takže promiň, ale stejně jsi na to nejprve chtěla vykašlat, takže mě nezdržuj, čau. Co? Já, ten život je teďka tak parádní, fakt vůbec nic neřeším, žádný stres, úplně jiný level. No tohle jsem teda nečekala, co teď bez ní budu dělat? Tak a my můžeme konečně vyrazit a koukám, že celý Brookhaven bez mě stejně úplně v klidu prosperuje, tak je aspoň na čase jít na dovolenou a užít si. A sakra, jarně, viděl jsi to v té televizi, tohle není dobrý. Přinášíme vám novinky z Brookhavenu. Na Brookhaven míří obrovský asteroid, což samozřejmě v našem městě vyvolalo paniku a začíná obrovské rabování. Dávejte si určitě pozor na svůj majetek. Sakra, teď nevím, čeho se víc bát, jestli asteroidu, který nás zabije, anebo rabování. Měla bych rychle zavolat Jungleho. Ernie, ozbroj se. Musím rychle informovat starostu, co se tady děje. Jedeme. Samozřejmě jsem se ozbrojila, vybavený. Tak, jestli se nepletu, tak tady má být to regenerační středisko, kde si konečně zamedituju. Dostanu se trošku do chillu, to bude parádička. Ne, ale ne. Úplně jsem na to zapomněl. Navíc teďka ani nejsem úplně jako superhrdina, když je mi úplně všechno jedno. Musím sehnat nějaký lepší oblek. Jo, tohle si myslím, že vyšlo. To určitě nikdo nepozná. Pizzař Jungle si jde prostě zacvičit, ne? Tak, dobrý den. Máte tady teda něco na cvičení? Ty krásu, to je přesně ono, co jsem potřeboval. Parádní tady pozice bojovníka. Juhu. Teďka tady rovnováha. Konečně úplně cítím, jak se mi moje úroveň stresu snižuje. No, teďka tohle, to je trošku divný, ne? Proč mám dělat takový šílenosti na kruhách? Chce to něco lepšího. Ty krásu, ale toto, to je přesně ono. Počkej, chce to nejlepší meditační oblečení. Takhle přece tady být nemůžu. Tak, tílko a nějaký super kalhoty. Cítím se úplně výborně. Celý jsem se tady zapálil, cítím se úplně výborně. Za mnou je nějaká super aura. Jsem úplně Buddha. Stres mám momentálně na nule, takže jsem úplně vyklidněný, je mi všechno jedno. Teď už to všechno bude jenom lepší. Starosto, starosto, máme problém, máme problém. Kde se zase fláka? Jo, počkat, on je vlastně starosta Ernie, to mi nedošlo. A on teďka sedí na gauči. Ajajaj, tak to není dobrý, že? Takže asi hledáte starostu, co? Teďka všichni v klídečku vyjdete z radnice a třeba se mu nic nestane. Ale šéf, je to úplně v klidu, že je mrtvý a vyhrožujeme, že ho zabijeme. Ale je to starosta, takže asi v pohodě. A sakra, toho jsem se bála, ty šmejdi mi ho unesli z baráku. No dobře, vy šmejdi, a co když to neudělám? Co když vás neposlechnu? Hele, chceme jenom tu tiskárnu peněz. Určitě víš, o které mluvíme. To vám ale sakra nedám, teď to tady ubráním, slyšíte? Sakra, co mám dělat? Tak jo, dáváme ti 30 minut. Ty si za 30 minut nevídej s rukama nad hlavou, tak tahle kostra bude mít díru v lepce. Což samozřejmě bude easy. Co mám dělat, co mám dělat? Zavolám rychle Jungleho, třeba mě pomůže. No tak, zvedni to, zvedni to. A sakra, proč mi někdo volá? Proč mi zrovna teďka někdo... Já to zvedat nebudu, mě je všechno jedno. No co když je to máma? Ach jo, mami, co se děje? Zrovna jsem se dostal do toho meditačního střediska a je to tady fakt perfektní. Potřebuješ něco? Jungle, Jungle, zrovna přepadli radnici. No tak ale, mami, mě je to úplně jedno. Co chceš? Maj Ernieho, prosím, pomoz mi! Mami, mě je fakt úplně všechno jedno. Promiň, ale nepomůžu ti, já medituju. Jungle, prosím, pomoz mi, jde mi o život. To si mám teda vybrat, tohle klidný místo, anebo brutální stres? Mami, promiň, ale to asi ne, ne? Jungle, ale ti sem asi jajte na steru.
asteroid. Za chvilku všichni umřeme. Počkej, co, jaký asteroid? Mami, víš co? Okamžitě se tam zabarikáduj, já to rychle. Za chvíli jsem tam. Dobře, díky. Děláš si srandu? Co mám teďka dělat? Mám tady pokračovat v meditování nebo zachránit celý Brookhaven? Kéž by mi to někdo mohl napsat do komentářů a dát like na video. Teda co? Dobře, teda však na tom závisí život máme. Kašlu na to. Už teďka cítím, jak se mi stres zvyšuje. Bude potřeba super hrdinský oblečení, rychle. Tak jo, Brookhaven, za chvíli jsem tam. Super hrdinský oblek mám. Nazvu ultra rychlej speed mod, ale ten nejrychlejší mezigalaktický. Jedeme. A co kdyby poradil, ať se tady zabarikáduju, tak rychle. Dívejte se na ní, už jde. My jsme věděli, že se vzdáš. Že ti na té kostře záleží. No mluvám si šmizičci, ale je to trošku jinak. Mám 30 minut, takže 30 minut. Tak, takhle, takhle. Tak, toto je vybavený. Prostě tady zabarikáduju všechny okna, nedostanou se sem ani za nic. Žádnou tiskárnu peníze se dostanou. Bude jenom moje, chichy. Ty už mi funguje ultra rychlý speed mod, paráda, na to jsem se těšil. I když mi to teda zvyšuje trošku úroveň stresu, tak si na to snad zvyknu. Dělej tak. Oh, tady to všechno hoří. Mama měla pravdu, začíná rabování. A to asi kvůli tomu, že tady ještě jako spadne nějaký asteroid. Dobrý, policajti, tady mají aspoň nějaký zbraně. Beru brokádu. Mami, kolik má ještě tak času? Tamhle to celý je. Ty jo, je to tady celý kolem dokola úplně zničený. Aspoň, že mě mama poslechla, je to zabarikádovaný. Ty krásu, míří tam, dobrý. Musím se tam nějak dostat. Už nezbývá moc času. Jsem super hrdina, tak to prostě zvládnu, ne? Jedeme. Tak jo, džunglesová mámo, bohužel čas vypršel, takže pápa. A sakra Erny, to snad je promiň, nemůžu s tím nic dělat. Tak co, pánové, jungle super hrdina je zpátky. Ty paráda, ty teď se nám pomáhal. No jasnačka, hele, v klidu. Co kdyby si urval ty prkna a rozdělíme se s tebou. Ne, takhle to teda nebude, víš co máš dělat. Já si džungli, kryju tě. Au, co to? Tak jo, chlapci, na tou kostlivce už nikdo nesáhne, slyšíte? Co to sakra? No jak myslíš? Spustme palbu. Jak říkám, super hrdina je zpátky, takže nějaký tady tyhle blbý kulky mi vůbec nic neudělají, slyšíte? Můj super hrdina je zpátky, porádička. Co to sakra, šéfe? Ale dobře, tak v klidu, jo, my budeme vykrádat něco jiného, hlavně nestřílejte. Dobrý, mami, už můžeš. Tak jo, tohle bychom měli. Zachránili jsme celou radnici a teďka už jenom celý Brookhaven, který je teda úplně zdevastovaný. Tady to musel být šílený. Tak, džungli, ještě se mi zdají trošku nebezpečný, počkej. Jeden, druhý. Co to? Mami, všech se vzdávali. No, nezájem, všiml jsi, že jsem podbouchla všechny tři, jsem hodně dobrá, že? Hele, mami, seber Ernieho a musím mi to tady dát celý dokupy. Jo, džungli, ale bacha na tvůj stres. No, trošku se mi popravdě z toho úroveň stresu zvedá, to máš pravdu. Ale teďka to horší, padáte na steroid. A sakra, ten jsem úplně zapomněla. Ernie, musím rychle zrnout, sakra, jsme úplně mají. No a je to tady, musíme najít nějaký úkryt nebo něco. A co Josefínka? Musíme všechny zachránit. A to není čas, sakra, zdrejme. Máme tam perfektní kryt, kam se schováme. Džungli, vezmu ještě Ernieho, jdeme. Dobře, sejdeme se tam. Tady všechno likvidují do konce nemocnice. A škola je v cajku. Jenom to tady schytala. Ach jo, dělej. Tudy. Tak jo, tohle bude nejlepší kryt. Tohle je jediný místo, kde to můžeme přežít. To ale určitě to tady v Brookhavenu nikdo nezná. Tak. Dobrý, jsem tady. Tak, dobrý. Ernie je zachráněný. Tak jo, mami, teď pro ty ostatní. Začíná to být víc a víc stresující. Hlavně se uklidni, všechno dobře dopadne, neboj. No dobře, hele, vy tady počkejte a já zachráním ostatní lidi. Myslím si, že minimálně půlka Brookhavenu se do toho krytu vejde. Honem, honem, dělej tak a je to, ale ne, jdu pozdě. To byla šlupka, co to bylo? Celý je to v prachu, celý Brookhaven, to znamená jako, že všichni v Brookhavenu, kromě nás tří, no spíš dvou, však Ernie se nepočítá. Tak teďka se moje úroveň stresu ještě zvyšuje.